Poznáš české významné stavby podle miniatur? Čekají tě záběry, které prověří tvoje znalosti. Dokážeš je uhodnout všechny? Na konci videa zjistíš, jak jsi obstál. Jdeme na to! Číslo 1. Potřebuješ trochu pomoct? Tady je menší nápověd. Jedná se o barokní zámek ve středočeském kraji, situovaný na severním okraji Křivokládských lesů. Jeho součástí je rozlehlý anglický park, rybník Bahňák, palmový skleník a přilehlá obora. Číslo 2. Tohle je jednoduchý. Jedná se o renesanční vodní zámek na severu Jindřichohradecka. Nachází se u něho i stejnojmenná ves. Je obklopený rybníkem a parkem. Od roku 2001 je národní kulturní památkou. Číslo 3. Trošku tě navedu. Tady je malá nápověda. Toto je gotický hrad v českém ráji. Hrad byl založen přibližně v polovině 14. století a jeho prvním doloženým majitelem byl Beneš III. Z Wartenberka. Číslo 4. Pozdně renesanční zvonice z roku 610, která nahradila původní dřevěnou zničenou požárem, stojí u kostela v jižních Čechách. Byla zvýšena o jedno patro a osazena dřevěným podsebitím a osmibokým jehlancovým hrotem. Číslo 5. Typuješ správně nebo jsi v rozpacích? Na tomto záběru můžeme zahlédnout vrcholně barokní zámek. Celý komplex se nachází v okrese Mělník ve středočeském kraji, přibližně 25 km severně od Prahy. Číslo 6. Jedná se o pozůstatky skalního hradu v okrese Česká Lípa. Z původních budov zůstaly jen zbytky některých prostor a budov, kdysi vytesaných do skály. Číslo 7. Tento kostel stojí na návsi jedné středočeské obce. Byl původně románský a později barokně upraven. Zachoval se románský portál a zbytky ohradní zdi s branou, které připomínají bývalý hřbitov. Číslo 8. Větrný mlýn holandského typu, postavený v roce 1842, přestal fungovat v roce 1946. Po rekonstrukci je dnes provozu schopný jako exponát Technického muzea v Brně. Číslo 9. Typickým znakem tohoto náměstí je 72 měšťanských domů s gotickými jádry a renesančními štíty, sjednocených podloubím s půlkruhovými arkádami. Celek dotvářejí dvě kašny a mariánský sloup s bohatými sochami. Číslo 10. Myslím, že tohle je brnkačka. Hrad přestavěný na zámek stojí na skalním ostrohu nad Vltavou v okrese Písek, v Jihočeském kraji. Údolí řeky je zde zaplaveno vodami Orlické přehrady. Číslo 11. Tento hrad byl postaven po roce 1320 nad Říčkou v Dokeské pahorkatině. Nachází se asi 10 km od Mělníka a dal jméno chráněné oblasti, která ho obklopuje. Mám dobrou zprávu, už si za polovinou. Číslo 12. Pobočka vlastivědného muzea v České Lípě, známá jako Hospitálek, se nachází v Doksích. Je věnována Karlu Hynku Máchovi a rybníkářství na Českolipsku. Číslo 13. Tento zámek se nachází v okrese Jičín s výraznou elipsovitou stavební dispozicí, vystavěný v letech 666 až 668. Nachází se v Českém ráji, asi půl kilometru severozápadně od Sobotky. Číslo 14. Na severním svahu Lipské hory stojí památník připomínající bratrovražednou bitvu, která se zde odehrála 30. května 1434. V této bitvě padl významný husitský vojevůdce Prokop Holý. Číslo 15.
Jak si zatím vedeš? Uhádneš je všechny? Hrad byl na konci 10. století přestavěn z dřevěného na kamenný. Ve 13. století prošel gotickou přestavbou. Leží na soutoku řek Labe a Vltavy. Číslo 16. Tento zámek se nachází ve stejnojmenném městě v okrese Praha-Západ. Stojí na místě starší gotické tvrze, která byla pravděpodobně založena ve 13. století. Číslo 17. Jedná se o významnou církevní i kulturní památku. Jde o románskou rotundu, která patří mezi nejstarší dochované stavby v Česku. Jde o klasický případ románského slohu s malými okny a tlustými zdmi. Číslo 18. Středověký královský hrad leží asi 13 km východně od Berouna a 30 km jihozápadně od Prahy, uprostřed chráněné krajinné oblasti Český Kras. A poslední ukázka, číslo 19. Toto je zřícenina hradu na vrcholu stejnojmenného vrchu v okrese Semily. Nachází se v chráněné krajinné oblasti a geoparku Český ráj. Teď je čas na odhalení. Zde jsou názvy všech budov, které jste hádali. Číslo 1. Zámek Lány. Číslo 2. Zámek Červená Lhota. Číslo 3. Hrad Kost. Číslo 4. Hronovská zvonice. Číslo 5. Zámek Veltrusy. Číslo 6. Hrad Sloup. Číslo 7. Kostel svatého Václava Hrusice. Číslo 8. Větrný mlýn v Kuželově. Číslo 9. Náměstí Zachariáše z Hradce v Telči. Číslo 10. Zámek Orlík. Číslo 11. Hrad Kokořín. Číslo 12. Památník K.H. Máchy v Doxech. Číslo 13. Zámek Humprecht. Číslo 14. Lipanská mohyla. Číslo 15. Zámek Mělník. Číslo 16. Zámek Roztoky. Číslo 17. Rotunda svatého Jiří, Říp. Číslo 18. Hrad Karlštejn. Číslo 19. Hrad Trosky. Díky, že jste sledovali video. Jak jste si vedli a kolik staveb jste uhodli? Napište mi to do komentáře pod video a dejte vědět, jak se vám video líbilo. Budu se těšit na vaše odpovědi.